Začínáme. Já jsem se šel podívat prostě do sauny. Jo, začínáme tím, že přijdeme a uvidíme, co se stane. Ale ticho. Sauna. A do bakterie řeže dřevo. To jsou piliny. Dívej na ty piliny, Ježišmarja. Řeš pořádně, myslíš? Řežeš dřevo? Pořádně. Pořádně. Řeš mi něco. Musíš říct. Já mám rád dřevo a proto žeru dřevo. Chápeš? Nejvíc prdel. Řežeš dřevo? Řekni máma. Pořádně. Řekni táta. A co dřevo? Dřevo. Ale jako nedívejte se vůbec na mě, jo? Já sice vypadám jak kapr, ale přitom neumím ani plavat. Jo. Já si můžu tady dělat, co chci. Protože Ježiši. A co říkáš na chatu? Můžeme se zeptat jako jo, profesionálně. Prosím vás, můžete mě říct, jako, co říkáte na chatu? No, chata dobrý. Jo, chata fakt super, nejlepší, nejvíce mi líbí v sauně. A jenom díky tomu, že můžu spát. Ale prostě spát v sauně, to se nevyplácí. Co? Prosím, ještě jednou. Co říkáš? Váš názor na saunu? Ještě jednou na chatu. Co děláte na chatě? Jak jsem se tady vůbec jako vzal? Kde jsi vzal? No tady, ty. Ale kde seš? Kde jste, pane? Pane, kde vy jste? Kde vy jste, pane? Hej. Já jsem se tady vzal, ani nevím, jak jsem se sem ocitl. Ale kdybyste někdo chtěl vědět, tak moje tým mluví za vše. to znamená... Já už nemůžu. Já už nemůžu. A nejvíc, co bych vám chtěl říct, je to, že už nemůžu. Hlavně proto, Jako jo. protože kdybych mohl mluvit, Počkej chvilku. No, už můžeš. Takže jsme tu zpátky, kdybych mohl mluvit, tak to vypadá zhruba takhle. Ale Počkej, ty mě tlačíš strašně moc. na krk, No, ano. na horizek. A musíš tak Já strašně tlačím na horizek. Dejme tomu, že Kosa to je možná. já nevím, co mám. Co? Kde seš? Říkám, že je kosa, ale že to není. Jaká kosa, když jsi v sauně, ty blbečku? Proto říkám, že mě zima. Ty jsi taky blbá zima. Ty vůbec nevíš, jak se chová v sauně. Končíme. Děkuji. Ještě poslední názor na vás, na všechny. Je mi zima jak piča. Ano, děkujem. Vracíme zpátky do studia. Děkujem. A poslední slovo na závěr. Ahoj. Ahoj.